Tak, zdravím vás všechny u dalšího videjka. V prvé řadě bych se chtěl omluvit, jsem trošku nachcípaný, tak kdyby to šlo nějak znát na mém hlase, tak se omlouvám. Dneska to máme takový přehled pyrotechniky, co mi zbylo ještě z minulého roku nebo z minulých let. Není toho moc, ale vrhneme se na to. Teďkom jsem objednával docela pozdě pyrotechniku, takže tento týden by mi měly přijít 2 balíčky, tak si asi otevřem buď v jednom videu, nebo zvlášť ještě uvidím, jak to dojde. Takže dneska se podíváme na nějaké ty zbytky a uvidíme, co dál. Tak, začneme asi tady někde odsud. Mám tady klasické římanky od Pyroka, celé balení. A tady už mám takové ty zbytkače. To jsou staré dumbumky, myslím. Tady mám taky nějaké ještě piráty a toho dumbumky. U starých dumbumů zůstaneme, to jsou myslím ale z P1, jo, to jsou z P1, 2 balení celé ještě. Pak tady máme 2 balení Mad Bulldogu, 5 gramů, 1 Kobru 8, 4 balíčky Shock Bulldogu, vynikající petardy, 2 dělové rány 50 od Privatexu, asi moje nejoblíbenější petardy, tyhle jsou strašně kvalitně zpracované. Mají nádhernou ránu a tady jde vidět, jak je ten obal strašně hrubý. Je to fakt poctivě zalepené. Ta kvalita té petardy je asi jedna z nejlepších, co jsem kdy měl. Je to opravdu radost držet v ruce. A radost odpalovat. Pak tady mám dělovou ránu od Pyromoravie, jednu. Taky perfektní legendární petarda. No, nějaké raketky, dýmovnici. To je skvělá dýmovnice od Ultras Shopu. Nějaké bouchací koberečky, raketky. Pak tady máme takovou raritku. To jsou Funko Schlag 10. Ty si budu šetřit dost dlouho. Taková ironie je, že jsou v P1. Přitom to jsou petardy, co mají 20 gramů. Ale samozřejmě hodně z toho z té gramáže je světlo, které trvá opravdu dlouho. Ta petarda je nádherná, co se týče efektu. A taky mají mega dlouhou zapalnici. Mám 2 zelené, 1 červenou. Titanový efekt, nádherný. Skvělé petardy. Potom poslední 2 Silvery Flower. Taky perfektní petarda s fontánkou, s titanovým efektem. To už se dneska sehnat nedá. Pak tady mám nějakou dvojlinku, zvonkový drát. Stopiny v plastu, v papíru. Nějaké vymetníky. Černé jsou, myslím, já už nevím, jak to je. Zelené jsou, myslím, černé. A tyhle ty jsou červené. Chvost, ocas, hvězda, no. Jo, červené jsou tyhle ty, no. Palníky, nějaké zpožďovače. Palníku, co se dívám, tak to mám teda docela dost. Ale tak palníku není nikdy dost, já vždycky dokupuju. To se nikdy nestratí. Docela je škoda, že už mám málo těch krátkých, ty se používám na petardy. Na odpalování. Tak a pak tady máme kulovky. 1 stovečku. Právě příští týden mi dojdou nějaké kulovky, tak si na ně uděláme ten unboxing. Modrá do červená do fialová, pivoňka se stříbrným ocasem. No a to tady si nebudeme představovat. To jsou další zbytky, jsou 75, je tam asi 10. Letos asi ohňostroj bohužel nebude. To tak zatím vypadá, jako neříkám to 100%, ale myslím si, že nebude. Ještě pořádně nevím, kde na Silvestra budu, mám plno možností, tak se musím rozhodnout pro nějakou z nich. Ještě uvidím, právě fakt nevím, jak to bude. Každopádně odpalovat bych chtěl, to určitě bude odpalování. Ale myslím tím jako silvestrovský ohňostroj nevím, jestli bude. Opravdu nevím. Kompakty, jak vidíte, žádné nemám letos. A už je docela dost pozdě to řešit a plánovat nějakou sestavu. To zabere taky nějaký čas, takže nevím, jak to, nevím. Ani letos nějak nemám místo pořádně, víš, to by se jako asi našlo, ale letos asi nejspíš nebude ohňostroj silvestrovský.
Příští rok bych chtěl, to bych plánoval určitě, ale letos asi ne. Letos zůstaneme u odpalování nějakých petard a myslím si, že si užijem do srandy. Tak jo, tohle by bylo všechno. To jsou moje zásoby, samozřejmě říkám jako letošní, jak jsem předvídal už minulý rok, že to bude za trest s těma petardama letos, tak příští rok a v budoucích letech to bude určitě horší a horší. Víme, jak to je na Slovensku. Když to je na Slovensku, tak si myslím, že je jenom otázka času, kdy to bude u nás. Myslím tím zákaz petard. A zásoby se tenčí, bohužel, ale prostě tak to je, no. Dnešní petardy mají půl gramu a člověk může být rád, že se na půl gramovou petardu, myslím tím jako třeba v F3. Bohužel, taková je doba. Tak jo, jak říkám, tohle je všechno, budu se na vás těšit u dalšího videjka, nejspíš u toho unboxingu někdy příští týden, nebo tento týden ještě uvidím, jak to dojde. Mějte se hezky a čauky.